přijde chvíle, kdy ten klient chce něco úplně jiného, než chceš ty. Ale jako diametrálně, ale prostě řekneš si, že ten klient chce úplnou blbost. Co v takovou chvíli? Máš nějaký s klientama pravidla něco, kdo má poslední slovo, nebo něco takového? Jo, ale já si vlastně ve výsledku myslím, že poslední slovo má prostě ten klient, jo. Jako ve výsledku se dostaneš k tomu, hele, když to tak prostě chcete, tak já to tak pro vás udělám. Jako prostě před koncem zakázky nebo v půlce, prostě to je jedno, prostě neřekneš, hele, já na to kašlu, já jdu pryč, prostě jako. Jo, jasně, když je prostě celý ten projekt a ten klient jako tak komplikovaný a je to taková otrava, že prostě nakonec vyhodnotíš, že ti to za to nestojí, tak to je něco jiného. Jo, ale bavíme se o tom, že prostě klient má nějaký představy, vlastně všechno běží, platí, je to normální práce, ale prostě občas se jako neshodnete úplně na nějakém řešení, no tak se mu snažíš samozřejmě doporučovat podle svého svědomí a vědomí, jak jsem říkal, podle svých zkušeností. Hele, z mý zkušenosti funguje tohle. Doporučuju to udělat takhle. Ty máš být konzultant, ty máš doporučovat ty řešení, protože on za tebou chodí jako za nějakým profesionálem. Samozřejmě můžeme se bavit o tom, že jsou klienti, kteří tě takhle nevnímají jako profesionál, ale jako nějakou lopatu, která prostě má splácat grafiku, anebo tě vnímají prostě jako někoho, kdo opravdu je tady jako expert, který mu může doporučit ty věci a on si nechá poradit. A nebo jsou klienti něco mezi tím. A tohle všechno, jak tě vnímá, samozřejmě už je tomu předchází to, jak se prezentuje, že si máš o sobě nějaký content na netu, jak máš postavený web, jak komunikuješ první e-maily a všechny tyhle ty věci, jak se uvedeš, jo? Takže to je jako na jinou debatu. Ale myslím si, že ve chvíli, kdy mu dokážeš doporučit jako řešení, který má hlavu a patu a je to z nějaký zkušenosti, tak jako klient, který má všech pět pohromadě, tak na to přistoupí. A ve chvíli, kdy ne, kdy prostě tam nějakým z nějakého důvodu jako skalo pevně přesvědčený, že on to chce tak, jak on si to vymyslel a nejde to jinak, tak prostě já to udělám. Jenom upozorním na to, že si myslím, že to třeba nebude fungovat a že prostě bys s tím měl jako počítat, no, to je celý.